V motoškole testují kvalitu oblečení psí huby. Nechaj si ušít kombinezu na míru pro svoji instruktorku a pak jí v Plzni na prodejně šlehnou z prvního patra na záda, protože hubíci dbají na bezpečnost. A jaké jsou pocity? Výborný! Nejvíčku! Tak by ještě mohla jít dolů lehnout si na záda. Super!